Dan, in your music ministry, what role do drums play? Takže když přijde na tu tvoji hudební službu, a jaké místo tam hrajou bicí, jaké místo tam hrají lidi? So in our worship ministry, we do have drums. Tam nás my používáme bubny, máme bubny. We have a band primarily that leads. Máme primárně takovou skupinu, která vede tu hudbu. I sit at the piano and sing. Já sedím u piana a zpívám. We have guitar, bass and drums. Máme kytaru, máme který hraje na bas, kytaru a bubny. We also have a choir and a small orchestra. A potom také máme ten malý pěvecký sbor, máme malou orchestru. I don't want to go into great detail here. A nechci zabíhat do úplných detailů. But I just want to reiterate the important point. Ale chci jenom zdůraznit to, co je důležité. Is that our singing is really led by the congregation. To, co je důležité, je, že ten náš zpěv je opravdu veden tím společenstvím. Personally for me, what instruments you use is not important. Pro mě není důležité, jaké hudební nástroje se používají. Just want to answer that. You just want to ask the question: are these supporting the singing? Ta otázka, kterou já se ptám, je: pomáhají nebo podporují tyhle ty hudební nástroje, podporují ten zpěv? And they should not overpower it. Oni by ho neměli přehlučit, oni by ho neměli převážit. Okay, we had several questions about the Holy Spirit. Měli jsme několik otázek na téma Duch svatý. One was you mentioned, you know, we don't sing songs that invite the Holy Spirit into our presence because he's already present. Ty jsi mluvil o tom, že nespíváme písně, které zvou Ducha svatého do naší přítomnosti, protože máme Ducha svatého? What about praying to the Holy Spirit? What about asking him to come into my uncertainties, into my problems? Is that unbiblical? A co když přijde na to, že se modlíme za to, aby Duch svatý přišel do mých problémů nebo do mých těžkostí. Je tady v tom nějaký rozpor? It's certainly not wrong to pray to the Holy Spirit. Zajisté není špatné se modlit k Duchu svatému? Because the Holy Spirit is a person and he is God. Protože Duch svatý je jednou z osob té Boží Trojice, on je Bohem. But what you see in the scriptures is this. Ale to, co vidíme v písmu, je následující. We pray to God the Father. My se modlíme k Bohu Otci. Through Jesus Christ. Skrze Ježíše Krista. And Romans 8 makes it clear. A Římanům 8 nám to říká velmi jasně. That the role of the Holy Spirit is to come alongside and help our prayers. Že role Ducha svatého je, že on jde vedle nás a pomáhá našim modlitbám. So the Holy Spirit intercedes with Jesus Christ. Takže Duch svatý intercedes, bratře. Se přimlouvá. Duch svatý se přimlouvá s Pánem Ježíšem. So it's certainly not wrong to pray to the Holy Spirit. Není to špatné? It's just that in general we see in scripture that we pray to God the Father. Ale v písmu vidíme, že se modlíme k Bohu Otci. Now to the question of Holy Spirit, help us. Když přijde na to otázku Duchu svatý, pomož nám. I'd say that's certainly not wrong. Nemyslím si, že je to špatné, určitě to není špatné. That's precisely what the Holy Spirit is. He is a helper. To je to, co Duch svatý dělá. On je naším pomocníkem. You know, we sing in our church 3 or 4 songs about the Holy Spirit. V našem sboru máme možná 3 nebo 4 písně o Duchu svatém. There's one song that we sing. Je jedna z nich, ve které se zpívá. Where we sing Holy Spirit, living breath of God. Duchu svatý, živý Duchu Boží. Breathe new life into my willing soul. Vdechni nový život do té mé duše. Bring the presence of the risen Christ. Přines tu přítomnost vzkříšeného Krista. To restore my heart and make me whole. K tomu, aby moje srdce bylo obnoveno, k tomu, abych mohl být kompletní. And I think the important thing here. Ta důležitá věc. Is that song could be potentially. But could be confusing. Že ta důležitá věc je, tato píseň má potenciál v tom, aby byla matoucí. If there was no teaching and that's all we had. Pokud by nebylo žádné vyučování v tom sboru, pokud by ta píseň byla tím jediným, co máme, mohla by být matoucí. I think the lyrics are strong. Myslím si, že ta slova, ty myšlenky jsou silné. But I'm saying it's accompanied by lots of teaching every week by our pastors. Ale je to v kontextu hodně vyučování, které máme každý týden.
So I know that our people have a right understanding of the role of the Holy Spirit. Takže já vím, že ti lidé u nás mají správné pochopení Ducha Svatého. And that's the reason why I'm comfortable having songs that sing about that sing and speak to the Holy Spirit. A to je důvod, proč já se cítím pohodlný v tom mít písně, které mluví o Duchu Svatém. I would just say the whole singing to the Holy Spirit is not the emphasis of our singing. Ale to, co chci zdůraznit nebo říct, je, že zpívat Duchu Svatému, to není ten důraz, který v těch našich písních je. Okay, and there's another question about worship in regards to evangelism. You know, když přijde na uctívání jakoby v souvislosti s evangelizací, can our worshipful music be a tool for evangelism? Tak ta otázka je, jestli ta hudba, jestli to uctívání skrze tu hudbu může být nástrojem k evangelizaci. I think this is an excellent question. To je naprosto úžasná otázka, velmi dobrá. And there are two primary scriptures, well, three that I would go to. A jsou zhruba tři pasáže, ke kterým já bych sem utíkal. One is in Psalm 40 verse 3. Žalm 43. 43. verš. David is talking about the salvation that God has done in him. Tam David mluví o spasení, které Bůh, kterému Bůh dal. And he uses musical language. A on tam používá hudební slova, která jsou spojená s hudbou. He says that God has put a new song into my mouth. On říká, Bůh mi dal novou píseň do mých úst. And then in verse 3 he says many will see this. A ve verši 3 on mluví o tom, že mnozí to uvidí. And they will put their trust in God. A že to způsobí to, že vloží svoji důvěru v Hospodina. So that's clearly evangelism. Tohle to je zřetelně evangelizace. Then take a passage like Psalm 51. Když půjdete do Žalmu 51. And you know we already looked at this. Na to už jsme se dívali. Which says when I proclaim your truth in song, I will teach sinners. Tam se mluví o tom, když já sděluji tu tvoji pravdu skrze píseň, tak učím hříšníky. And then finally I'd take a passage like 1 Corinthians 14. Potom bych sem vzal i pasáž z 1. Korinským 14. kapitoly. And I don't remember the exact verse, but it talks about a visitor in your services. Já si nepamatuju na ten přesný verš, ale mluví se tam o těch hostech, kteří přicházejí do těch našich společenství. And I don't know that it's specifically stated, but it is certainly implied that this is an unbeliever. A není to tam možná jakoby konkrétně vyjádřeno, ale myslím si, že to indikuje, že se jedná o hosta, který je nevěřící. Because he is referred to as an outsider. A je o něm mluveno jako o někom zvenku. And so when he sees the testimony of what's happening in the service, a když on přijde a vidí, co se děje v tom společenství, he's going to fall down on his face. Tak padne na tvář. And that's that word proskuneo. A tam je to slovo proskuneo. And he's going to say, surely God is here. A řekne, zajisté, Hospodin je mezi vámi. So those are all instances where music is used as evangelism. Takže tohle to jsou příklady toho, kdy hudba je použitá jako evangelizace. But here's my very strong caution. Ale tady je moje velmi důrazné varování. Evangelism is not the purpose of the service. Evangelizace není smyslem shromáždění věřících. I would say this for two reasons. Dva důvody. Ephesians chapter 4. Efeským 4. Tells us that God gives us leaders in the church for one reason. Nám říká, že Bůh dává vedoucí v církvi z následujícího důvodu. To equip the saints for the work of ministry. K tomu, aby připravili svaté k dílu služby. The church equips the saints and the saints give the gospel. Církev, sbor vybavuje k dílu služby svaté a ti svatí jdou a evangelizují. So yes, they will hear the gospel in our service. Takže samozřejmě, když někdo přijde k nám do sboru, uslyší evangelium. But they are visitors and not central part. Ale oni jsou hosté, oni nejsou středem. And here's the second reason I would say. A druhý důvod is because worship is a communication. Je, protože uctívání je komunikace. Between God mezi Bohem and his church. A jeho církví. And we saw that after Isaiah was clean. A my jsme viděli, že potom co Izajáš byl očištěn, that's when he spoke to God and God spoke to him. Tak to je, kdy on mluvil k Bohu.
Those who are unsaved cannot enter into this dialogue. Ti, kteří jsou nezachráněni, nespaseni, nemohou vstoupit tady do toho dialogu. Because this is only of the Holy Spirit. Protože to je něco z Ducha Svatého. So I would say they can be visitors, they're welcome visitors. Oni jsou vítanými hosty. But they're not true participants. Ale nejsou účastníky té bohoslužby. This is also the reason, and there was another question I think about this. A to je také ten důvod, a myslím, že je tam otázka, která je s tím spojená. About would you have unsaved people doing music? Ve které se někdo ptal, jestli je vhodné mít člověka, který je neznovu zrozený, jako součást nějaké hudební skupiny. No, no, no. A ta odpověď je ne, ne, ne. Because they are visitors. Protože oni jsou hosté, oni jsou návštěvníci. An unsaved person cannot lead God's people to worship God. Člověk, který je neznovu zrozený, nemůže vést Boží lid k tomu, aby uctívali Boha. This is not a matter of opinion. Tohle to nemá co dočinění s názorem. And I would go so far as to call this strange fire. A já bych šel tak daleko, že bych to klidně nazval zvláštním jiným ohněm. Do not put unbelievers in places of leadership in your service. Nedávejte lidi, kteří jsou neznovu zrození, do pozice vedení jakéhokoliv ve vašem sboru. You can tell him I get pretty excited about this one. A možná vidíte, že je to věc, která mi leží na srdci. Okay. Another question. This is in regard to the people in your music group, your music team. Další otázka se týká lidí, kteří jsou v té tvé hudební skupině. About ministering to them, helping prepare them spiritually. Jak jim pomoct, jak jim pomoci připravit se duchovně. Motivating them. Jak je motivovat. Resolving maybe conflicts. Jak možná pomoci s vyřešením nějakého problému, který mezi sebou mají. So what do you do in regards to that in your ministry? Jakým způsobem se vypořádáváš s tímto? It's extremely important. Je to velmi důležitá otázka. And the way that I think of it is this. A tohle to je, jak já o tom přemýšlím. The smaller the group, čím menší skupina, the more essential it is to be unified. Čím menší skupina, tím je důležitější být sjednocení. So perhaps in a large choir. Takže kdybyste měli třeba velký pěvecký sbor. I mean, they must still be right with the Lord. Tak oni pořád potřebují mít správný vztah s Bohem. And I have had to ask people to step out of choir for a time. A já jsem musel požádat některé lidi, aby na určitou dobu nespívali, nebyli součástí toho pěveckého sboru. But I feel like I feel like the standard is even higher when the group is smaller. Ale myslím si, že ten standard je ještě vyšší, když ta skupina je menší početně. So for example, our band is kind of our core. Takže například spoustu té hudby u nás ve sboru vede ta skupina hudební. We have people of several nationalities. My tam máme lidi, kteří mají několik různých národností. There's an inherent possibility of conflicts and differences. A je tam dobrý prostor k tomu, aby vznikla nedorozumění. We have different preferences, different weaknesses. Máme různé slabosti, máme různé věci, které máme rádi, dáváme důraz na něco jiného. But I make it a very high priority to keep these as close brothers in Christ. Ale pro mě je velmi důležité, aby tenhle ten tým byli k sobě velmi blízcí. I try to invest very heavily in them. Snažím se opravdu do nich velmi investovat. And I guard the unity of this group very jealously. A opravdu velmi vroucně chráním jednotu této skupiny. People know if they're going to be in the worship ministry. Lidé vědí, že pokud budou součástí takovéhle služby, that I am going to get into their life about how they are living. Takže já se jim budu hrabat v životě a budu se jich ptát, jak žijete, jak jste na tom. Because as we said before, we don't want a fake display. Protože jak jsem o tom mluvil předtím, my nechceme nějaké pokrytectví, nějaký falešný jenom něco dělání. I want them to act the same on the platform as they do in the privacy of their own home. Chci, aby se chovali stejně tady, tak jak se chovají v soukromí jejich domovů. And this mostly takes place informally shepherding throughout the week. A tohle to, jak na tom pracuji, je neformálně ta pastýřská činnost v průběhu týdne. And so we always have times of prayer that frame
that bookend our rehearsals and our services. Takže vždycky, když přijde na ty naše zkoušky anebo i na potom to samotné nedělní shromáždění, tak vždycky se modlíme na začátku, modlíme se na konci a ohraničujeme to modlitbou. And so I try to shepherd them both as a group and as individuals. Takže já se snažím vést a dávat jim tu pastýřskou péči na té individuální rovině, ale i na té skupině. A lot of churches sometimes they there's maybe a conflict between maybe the older people and the younger people. The older people. Jsou některé sbory, kde může být konflikt mezi staršími lidmi a mladšími lidmi. A lot of times the older people like some of the older hymns, the younger people like some of the newer songs. Starší lidé mají třeba preferenci pro ty kancionální písně, pro hymny. Mladí lidé mají rádi tu novodobou hudbu. Is there anything that you would do to try to bridge these together in your church? Je něco, jak by si co by si doporučil k tomu, aby byla překlenuta tato propast, aby tam byla jednota? Some kind of teaching or something. Ať už co se vyučování týče nebo jakýkoliv nápad. Yes, and I would say it's of central importance. Je to velmi zásadní problém, je to velmi důležitý problém. It's not an option. Není to něco, kde můžeme mít nějakou volbu. You know, you see this pattern of intergenerational teaching. Protože v písmu vidíme to mezigenerační vyučování. You see it in Titus. Vidíme to u Tita. You see it in Psalm 78. Vidíme to v Žalmu 78. There are a number of places where the older teach the younger and the younger submit to the older. Vidíme na nejrůznějších místech písma, že starší vyučují mladší a mladší, že se podřizují starším. So from a musical point of view, here's the things that I try to do. Takže když přijde na hudbu, tady je, co já se snažím dělat. When we sing hymns, když zpíváme ty kancionální písně, and hymns, old hymns comprise about 50% of our repertoire. Ty písně z těch zpěvníků, tak to zhruba pokrývá 50% toho našeho repertoáru. We do not present these as just kind of a token. Just we're going to sing a hymn now. A když přijde na zpívání těchto těch písní, tak pro nás to není jenom jo, tak teď zaspíváme tady tu, která se vám líbí, jo. Tady máte takovou dobrou vůli, vám prokážeme. And we strive for a consistent musical style between old and new. A my usilujeme o to, aby ať už přijde na píseň z kancionálu nebo nějakou novou píseň, aby mezi nima byla jednota, co se stylu týče, co se hudby týče. We strive to teach the younger generation to love and embrace the hymns. Učíme tu mladší generaci, aby milovala ty starší písně. And we try to find good, rich songs, new songs that the older generation will grow to love. A hledáme a zkoumáme nové písně, které by mohla i ta starší generace milovat. You say, yeah, that sounds great in theory, but in reality that's hard. A ty si říkáš, jo, hele, dobrá teorie, ale realita je jiná. Of course it is. Samozřejmě, že je. And part of that is James chapter 4. A součást toho je Jakub 4. kapitola. Sometimes conflicts in you come because of your selfishness. Někdy ty problémy, které máte, jsou způsobeny vaší vlastní sobeckostí, Jakub 4. So from a musical point of view, I'm somewhat limited. Takže když přijde na tu hudbu, tak já jsem omezen. We do try to always make everything very singable, easy to be sung. My se vždycky snažíme o to, aby jakákoliv písně byla lehce zpívatelná. The older people have told me they appreciate our services. A starší lidé mi řekli, že oceňují tu formu těch našich shromáždění. Even though we use contemporary style. I když máme novodobé písně. Because it is not about the people. Nebo současné, protože nám nejde o lidi. It's filled with God's word. Je to naplněno Božím slovem. It's a balance of both old and new songs. Je tam rovnováha mezi starými písněmi a současnými písněmi. And every song we do, we carefully make it so that people can sing comfortably. A každou píseň, kterou zpíváme, tak ji chceme podat takovým způsobem, aby ji lidé mohli zpívat pohodlně, aby jim to nedělalo problém, že ji zpívají. And loudly. Aby to bylo lehce zpívatelné, aby mohli zpívat lehce a nahlas. But beyond that point,
ale cokoliv nad to. Much of this depends on the depth of teaching from the pulpit. Záleží i na hloubce učení, které přichází z kazatelny. And the love of God's word that the people have in their hearts. A na lásce, kterou ty lidé mají vůči Božímu slovu. Teaching and fellowship throughout the week. A vyučování a společenství v průběhu týdne. So there is not one quick shortcut to a mature congregation. Takže není nějaká rychlá jednoduchá zkratka k tomu, aby jsme měli vyspělé společenství. But in our music choices we seek to help the maturity rather than fighting against that process. Ale v tom výběru, který děláme s těmi písněmi, tak se snažíme o to, aby to podpořilo tu jednotu a tu zralost, ne aby to nějakým způsobem rozvracelo nebo nepodporovalo tu zralost. I would just say one final thought to that. Ještě jedna myšlenka. Is that I'm far less likely to listen to the youth. Když přijde na mě, já daleko míň poslouchám, nebo ano, daleko míň poslouchám mladé. Because they are here to learn and submit. Protože ta pozice mladých je, aby se učili a aby se podřídili. They are to submit to those who are older. Oni se mají podřídit těm, kteří jsou starší. They don't always like to hear that. Tohleto mladí lidé ne vždycky rádi slyší. But it's not said in an unkind way. Ale já to neříkám nějakým krutým způsobem. And we want them to learn the joy of submitting to those who are older. My chceme, aby i mladí lidé se naučili radost v tom podřizovat se starším. I have also found that this is true. A další věc, kterou jsem zjistil, že je pravda. That when the young are called to submit to those who are older. Je, že když vyzýváme ty mladé, aby se podřídili těm starším. It is a good kind of challenge to those who are older. Tak je to dobrá výzva pro ty starší. We have seen some of our older congregation say, "Oh, now I am in a position of people look up to me." Protože jsme viděli ty starší lidi, kteří si najednou uvědomí, počkejte, já mám pozici, kdy lidé ke mně vzhlíží, já jsem nějakou autoritou. They are honored and respected. Je jim dána úcta. And this is an encouragement to their own continued growth. A to je zase pozbuzením těm starším v tom, aby chodili s Pánem, aby rostli. Tak snad jsme odpověděli na tu otázku. What about the music leader? The music leader, jo. Like in him and his church. Co když přijde na otázku toho vedoucího chval, asi bychom to nazvali? This person is leading a large part of the worship service. Protože tenhle ten člověk vede velkou část toho společného času, který máme. And really has a spiritual responsibility over the people under him. Under you, right, in your ministry. Má tu duchovní zodpovědnost za ty lidi, kteří jsou pod ním. What qualifications should a church look for? Jakou by měl mít kvalifikaci? Co by měla církev hledat v takovém člověku, který povede tu hudbu? Should a person be elder, deacon qualified? What about a woman? Měl by to být starší, měl by to být diákon, může to dělat žena? Yeah, these are also very good questions. To jsou samé dobré otázky. First I want to address the role of male or female. Takže napřed já bych se chtěl vypořádat s tím muž nebo žena. This is why we need to understand how we think about the position. A tohle je proč my potřebujeme mít to správné vnímání. So if this is a position where someone is truly teaching the congregation through song. Pokud je tohleto pozice, ve které opravdu člověk vyučuje to společenství skrze ty písně. And I believe that must be the case. A já věřím tomu, že tomu tak je. I'm actually going at this completely the reverse direction. That's okay. So if you tell them I actually need to start at the reverse. Jo, sorry. Takže já ještě potřebuji ale začít na druhém konci, než se dostaneme sem. I believe this to be a position of teaching. Takže, abych to položil správně. Já věřím tomu, že tato pozice je pozicí vyučování. I am bringing God's word to people in several ways. Přináším Boží slovo lidem několika různými způsoby. And the content of the songs themselves. A ten samotný obsah těch písní. And the things that I say before and between songs. Plus to, co řeknu před písní jako úvod, mezi písněmi. And in the shepherding and care of the people in the ministry throughout the week. A potom také starost o ty lidi, kteří jsou v té skupině.
duchovní starost o ty lidi. So in my mind this is a position of teaching. Tak to, jak já tomu rozumím, je, že tohle je pozice učitele, pozice jakoby pozice, ve které vyučuje. So if it is a position of teaching, this is where 1 Timothy 2 Timothy 2:12. 2 Timothy 2:12. Yes. This would be a position where 1 Timothy 2:12 would come into effect. Takže tohle je ta pozice, tím že je učitelskou pozicí, tak to je, kde jdeme do 1. Timoteovi 2:12 k tomu, aby jsme na to odpověděli. Where women are not to hold positions of authority over a man in a teaching role in the church. Protože 1. Timoteovi 2:12 mluví o tom, že žena nemá mít v církvi takovouhle pozici, pozici, ve které má autoritu v tom učení nad mužem. However, there are ways to consider aspects of leadership in the music ministry that are different. Ale jsou různé aspekty, které jsou s tím spojeny. Someone may hold a position of musical leadership. A někdo může mít pozici vedení hudby. And that may be seen as a minister or a servant or a deacon. A to může být nějaký jakoby služebník nebo diákon. And if that person does not really have a public teaching role, then that's not a teaching position. A pokud takovýhle člověk nemá tu veřejnou službu vyučováním, potom je to něco jiného. So in that then I see no problem with a woman having a musical leadership. Potom bych neviděl problém v tom, aby tam byla žena, která bere tu hudbu, když nemá tu pozici toho vyučování. I would say everybody should be aspiring to be qualified to those things. A myslím si, že každý by měl usilovat o to, aby byl kvalifikován k těmto věcem. For my own case, I am right now a minister. Já jsem teďkon služebníkem ministra, like a pastor. My title is not pastor. Very okay. Important distinction. I'm not a pastor. Takže já nejsem pastorem, ale jsem minister. So I am aspiring to, yeah. Yeah, in a Czech it's almost the same. Okay, and this is an important distinction. Jo, ale tady je ten důležitý rozdíl. Because pastor is elder. A pastor je starším. And that would be, my mind just totally went. Pastor. The difference between pastor and minister. Yeah, so the role of a pastor is the role of an elder. Takže role pastora je role staršího. But the role of a minister is a servant or a deacon. Ale ta role toho, co oni mají nazváno minister, je někdo, kdo slouží nebo je diákonem. And this may be semantics. So this may be somewhat just a difference of translation. Jo, možná je tam rozdíl v překladu. But it's definitely important to understand how the Bible distinguishes these two. Ale je důležité vědět, jak Bible dělá rozdíl mezi těmi lidmi skupinami. So there's a period of time that I'm being examined right now. Takže já jsem teď v takovém procesu, kdy procházím takovou jakoby zkouškou nebo testováním, jestli jsem člověkem, který může být v té další pozici. And after this period of examination, I am hoping to become elder or pastor. A pokud ty starší u nás ve sboru zjistí, že jsem vhodným, že splňuji ty kvalifikace toho staršího, tak se stanu starším. So but I would just say in closing, qualifications. Takže to, co chci říct jenom na závěr, je kvalifikace. I mean, it would be all the things that we had talked about. Všechny ty věci, o kterých jsme mluvili. They must live a pure life. Potřebují žít čistý život. They should be skilled to some degree. A měli by mít schopnost aspoň trochu nebo v nějaké úrovni. That is never the primary consideration. Ale to není nikdy tím primárním, tím nejdůležitějším. They must not desire glory for themselves. A je důležité, aby netoužili po slávě pro sebe. So I would say those really should be the qualifications, and the only difference between elder and deacon qualifications is one thing. A ten jediný rozdíl mezi starším a diákonem v té kvalifikaci is that elders or pastors, that's the Bible uses elder and pastor the same. Je, že starší nebo pastoři, to Bible to používá stejně. Is that elders and pastors are qualified to teach. Je, že oni jsou kvalifikovaní vyučovat. What would you say about a person in the church who doesn't
who doesn't sing, who doesn't want to sing, enjoy singing, thinks they have a bad voice? What would you say? What would you say about that situation? Co by si řekl do situace, kdy je v obecenství člověk, který nerad zpívá, který nemá radost ze zpívání, který si neužívá to, že může chválit zpěvem? I would say there are a couple things to think about here. Tak několik věcí, o kterých můžeme přemýšlet. One, we already saw the Bible's testimony. My už jsme viděli to svědectví písma. That singing should be a natural result of salvation. Že zpívání je přirozeným důsledkem spasení. Psalm 40. Žalm 40. When God saved David. Když Bůh zachránil Davida. He put a new song in his mouth. Tak mu dal novou píseň do jeho úst. And for Christians, singing is a command. A pro křesťany zpívání je příkazem. And we want to try to get maybe to the heart of the question. A možná se chceme dostat k jádru toho problému, té otázky. I can't say this for everybody. Já nemůžu říct, že tohle platí pro všechny. But usually when someone has expressed that to me. Ale většinou, když někdo vyjádří něco takového mně. After more examination, I have found that it is fear of man. Tak když jsme se potom bavili a zkoumali jsme ten problém, tak jsme častokrát došli k závěru, že je to kvůli tomu, že ten člověk, který nechce zpívat, se bojí lidí. And I would only say this. A to, co chci říct, the fear of man, strach z lidí and the fear of God, a bázeň před Hospodinem cannot exist together. Nemůžou vzájemně existovat dohromady. If you fear man, you will not fear God like you should. Když se bojíš lidí a bojíš se toho, co lidé řeknou, tak nebudeš mít tu bázeň před Hospodinem takovou, jakou máš mít. If you fear and love God, pokud máš bázeň před Hospodinem a miluješ ho, perfect love casts out fear. Tak potom dokonalá láska zahání strach. So do not choose to not sing because you're afraid of people. Takže nezvol si to, že nebudeš zpívat, protože se bojíš lidí. I would say that's sinful fear of man. To si myslím, že je hřích, protože se bojíme lidí. If you truly do not enjoy worshiping God. Pokud opravdu si nemáš radost z užívání Boha, z uctívání Boha. Then you need to examine your heart. Potom je potřeba, aby si zkoumal svoje srdce. Because the heart that is truly redeemed. Protože srdce, které je skutečně vykoupené. Will want to express that to God in singing. Touží potom, že to vyjadřuje Hospodinu. I skrze zpěv. I know there was another question regarding the future around the throne. A byla tam ještě jedna otázka, ve které je to spojeno s tou budoucností kolem toho trůnu, že budeme zpívat kolem trůnu. And somebody saying, I'm afraid about that future when I'll be singing around the throne. A ta otázka byla spojená s tím, ale co když se budeme bát zpívat kolem toho trůnu? I would just say, you're going to have a perfect voice. Tak já vám jenom chci říct, budete mít dokonalý hudební sluch a dokonalý hlas. You mentioned earlier from Isaiah 6 about our approach to selecting songs. V Izajášovi 6 jsme mluvili o tom, jak vybírat písně. What about in connection with the sermon? Do you meet with your pastor beforehand? Does that have any influence on the songs that you pick? Jak je to potom napojeno na to kázání? Sejdete se s kazatelem a proberete ten harmonogram písní, nebo jakým způsobem to funguje dohromady? That's also a very good question. Taky dobrá otázka. Our church is committed to expository preaching. V tom našem sboru my jsme zavázáni k výkladovému kázání. This is the essence of expository preaching. A tady je, o čem je výkladové kázání. We preach verse by verse through the Bible. My jdeme verš po verši skrze Bibli. And the point of each text is the point of the message. A cokoliv je tím hlavním bodem té určité pasáže je potom hlavním bodem našeho kázání. My nepoužíváme takovéto tematické, ten tematický styl kázání. Our sermons are centered around explanation of texts one after another. Ty naše kázání jsou soustředěna na výklad té pasáže, potom té pasáže, která přijde potom a té pasáže, která přijde potom. And while each passage has a key theme, it's not so much about a topic. A jelikož každá ta pasáž má ten svůj hlavní bod, tak to není až tak moc jakoby o nějakých různých tématech. So the short answer is no. Takže jednoduchá odpověď na tu otázku je ne. I'm always aware of what my pastor is preaching. Já vždycky vím, co bude dalšího v pořadí, na co budeme kázat. There are times when I will choose a song just before the message or just after to match the message.
There's sometimes I will choose. Sometimes we have a song right before the message, and sometimes we have a song right after the message. And you'll choose that like that Sunday on a spot? No, I always choose it before, but I'm going to choose that song, maybe that song based on the sermon text. Yeah. Okay. A to znamená, když my zpíváme jakoby několik písní, tak já třeba tu píseň, která je těsně před kázáním, nebo tu píseň, která je těsně po kázání, tak ji jakoby spojím s tím textem a s tím kázáním. Ne každá ta píseň musí být spojená s tím kázáním, ale třeba jenom ta před nebo ta po. The important thing for us is it's not haphazard or last minute. Pro nás to není o tom, že na poslední chvíli něco dáváme dohromady. And I always know what the text is. Já vždycky vím, z čeho se bude kázat. But I don't specifically tie all the music to the text. Ale nejde o to, že prostě mám najednou šest písní, které opravdu všechny musí jít dohromady s tím textem. However, the degree, the amount of agreement between the music and the sermon is very often amazing. Ale to, co je úžasné, je, že častokrát ta jednota mezi těmi písněmi a tím, o čem bylo kázáno, je dech beroucí. And that's for two reasons. A to se děje ze dvou důvodů. We're choosing songs that are rich in content. Ten důvod číslo jedna je, protože my vybíráme písně, které mají bohatý obsah. They're full of scripture. Které jsou plné písma. And our services are always proclaiming the gospel in the way that they're ordered. A protože to naše shromáždění vždycky vyhlašuje evangelium tím způsobem, jak je harmonizováno. So that's our primary focus. Takže to je náš primární záměr. In our day there's a lot of music festivals for young people. V dnešní době je spousta hudebních festivalů pro mladé. A lot of rock band, Christian rock bands and hodně křesťanských rockových skupin. Metal, hard rock, but they're Christian words. Metal, hard rock, nejrůznější styly, ale křesťanské texty. In Slovakia not long ago they had a festival on, it was like God's dance floor, God's great dance floor. Jo, na Slovensku nebo někde měli nedávno festival nazván God's dance floor, Boží. Velký Boží parket. Děkujeme. Jo. Velký Boží taneční parket. So in light of the things we heard today, how should we think upon these things biblically? Takže ve světle toho, co jsme dneska slyšeli, jak uvažovat o takových aktivitách biblicky? Yeah, this is actually something I was discussing with my fellow ministry partner Dave. My jsme tady to se bavili s Davem o tom, to je bratr, který cestuje se mnou. And I think he really made a really essential point here. A myslím si, že on opravdu udeřil hřebík na hlavičku. That when we gather with the appearance of being in Jesus' name. A to, co on řekl, je, že když my se scházíme způsobem, který vyjadřuje, že se scházíme ve jméně Ježíše. But yet the whole point of the concert is just to have a great time and feel good. Ale celá ta myšlenka toho koncertu je jenom se mít dobře. I believe we're creating extreme confusion in the hearts of young people. Tak vytváříme obrovskou propast, obrovské dilema v myslích mladých lidí. About what the purpose of church, of believers meeting together, what is the purpose? Když potom třeba přijde na otázku církve, proč se scházíme jako církev? So I don't primarily want to talk discuss it from the aspect of style. Takže já primárně mě nejde o to debatovat styl. But rather what is the purpose of the meeting? Ale to, na co se chci zaměřit, je, co je smyslem takového setkání? What is the atmosphere, the environment that accompanies it? Jaká je ta atmosféra, která je s tím spojena? And what are the fruits of it? Jaké je ovoce, které to produkuje? And is it teaching our young people to love and cherish God's word? A učí to naše lidi, naše mladé lidi, aby milovali a uchovávali Boží slovo? Or is it teaching you that God wants you to have a big party? A nebo tě to učí o tom, že Bůh chce, aby si měl velkou party? So for that reason, I would think these things are not ideal in teaching our younger generation. Takže já tíhnu k tomu, že si myslím, že tyhle ty věci nejsou ideální k vyučování naší mladé generace. But I believe this is a wisdom issue and not a matter of violating a clear commandment.
Ale myslím si, že je to otázka moudrosti, ne nějakého jasného příkazu. Okay, I think that's all the questions. Tak to jsou všechny otázky. Thank you. Tak moc děkujeme.